V předchozích kapitolách jsme si ukázali, že když vezmeme množinu všech přirozených čísel, uvážíme všechny její podnožiny a zabalíme je do nové množiny, dostaneme množinu ostře větší. Množinu všech přirozených čísel značíme malým řeckým písmenkem omega a operace uvážení všech podnožin se nazývá potence a značí se velkým kaligrafickým p. Takže p omega je větší než omega. Zkusme teď sestrojit co největší množinu to půjde. Minule jsme ukázali, že potence je univerzální nástroj pro vyrábění větších a větších množin. Takže pp omega je ještě víc než p omega, ppp omega je ještě víc než pp omega a tak dál. Pro jakékoliv číslo n můžeme sestrojit nkrát iterovanou potenci omega. Můžeme ji aplikovat 17krát či dokonce Googleplex krát. Ale je to, to nejlepší, čeho můžeme dosáhnout? Není. Máme přece k dispozici nekonečno. Můžeme vzít všechny tyhle množiny omega, p omega, pp omega a tak dále na jednou a sjednotit je. Formálně bychom to zapsali takto. Sjednocení všech potencií aplikovaných i krát na omegu, kde i probíhá přirozená čísla. Storučně označíme výsledné sjednocení jako u a jedná se o množinu ostře větší než všechny předchozí. Ale stále nemusíme končit. Můžeme vzít další potenci a zase a zase a tak dál a zase to sjednotit. Proces, který se nám tu rýsuje, je jedním z klíčových konceptů teorie množin a nazývá se transfinitní rekurze. Obyčejná rekurze bydlí na přirozených číslech. Definujeme tu věc, se kterou začínáme, v našem případě omega, tomu se říká základ rekurze, a potom definujeme rekurzivní krok. To je v našem případě potenciální množina předchozího výsledku. Ale ta transfinitní rekurze umí jednu věc navíc. Můžeme tak nějak nakombinovat výsledky sezbírané v předchozích krocích, i když nemáme k dispozici žádný bezprostředně předchozí krok. Máme tak dva druhy rekurzivních kroků. Ten obyčejný se nazývá izolovaný krok, a ten, který se použije v okamžiku, kdy nemáme žádného bezprostředního předchůdce, se nazývá limitní. Takže v našem případě by izolovaný krok byla potence a limitní krok je sjednocení všech předchozích prvků od začátku. Klíčová otázka ale nyní zní: Co je ta věc, na které bydlí ta transfinitní rekurze? S obyčejnou rekurzí je to jednoduché, ta žije na přirozených číslech, ale ta transfinitní. Ve skutečnosti je tahle otázka takto trochu záludná. Na jednu stranu, kdykoliv spatříme ve transfinitní rekurzi opakující se vzorec, můžeme vzít limitní krok a překonat jej. Na druhou stranu se nedá říct, že by ta transfinitní rekurze fungovala na čemkoliv. Například na reálných číslech nedává moc smysl takže v téhle kapitole a několika následujících se zaměříme na svět transfinitní rekurze. Ostatně, lepší pochopení toho, co všechno si v transfinitní rekurzi můžeme dovolit, nám pomůže i konstruovat super velké množiny, o které nám na začátku šlo. Občas je dobré víc toho, co nefunguje. Proč vlastně nefunguje transfinitní rekurze na kladných reálných číslech? Inu při nejmenším potřebujeme mít kde začít se základem rekurze. Jenže pro jakékoliv kladné reálné číslo, ať už je jakkoliv malé, můžeme najít ještě menší. Tedy, aby ta transfinitní rekurze mohla fungovat, musí nosná množina obsahovat nejmenší prvek. To ještě není takový problém, přidáme nulu a máme nejmenší prvek. Takže teď můžeme přiřadit omegu k bodu nula na reálné ose. A co teď? Ať přiřadíme p omega kterémukoliv dalšímu bodu na reálné ose, nevyhnutelně přeskočíme nekonečné, ba dokonce nespočetné množství dalších reálných čísel mezi nulou a tím bodem. To je problém. Takže nejen, že množina musí obsahovat první prvek, ale současně musí s každým prvkem obsahovat jeho bezprostředního následníka. To nám zaručí, že můžeme používat izolované kroky. Ale co limitní krok? Vezměme si následující příklad. Jedna nekonečná rostoucí posloupnost a jedna obou nekonečná posloupnost za ní. Tato množina má první prvek, takže máme kam přiřadit omega, a každý prvek má následníka, takže máme kam přiřadit p omega, pp omega a tak Ale co teď? Teď bychom chtěli provést limitní krok, ale nemáme žádnou další risku, ke které výsledek přiřadit. Opět, ať přiřadíme výsledné sjednocení ke kterékoliv rysce, nevyhnutelně přeskočíme nekonečné množství předchozích prvků. Takže nestačí, aby měl každý prvek následníka. Potřebujeme, abychom našli následníka každému počátečnímu úseku. Kdykoliv už máme nějaký počáteční úsek s přiřazenými hodnotami, musí být k dispozici další prvek. Dahle podmínka vlastně pokrývá i ty předchozí. Můžeme vnímat následníka jednoho prvku jako následníka příslušného počátečního úseku. A dokonce i první prvek můžeme chápat jako následníka prázdného počátečního úseku, takže i základ rekurze je uspokojený touhle podmínkou. Má to jenom jeden háček. Ve skutečnosti neexistuje žádná množina, která by takovou podmínku splňovala. Celou množinu totiž můžeme taky považovat za její počáteční úsek. A pak v ní pochopitelně žádného následníka nenajdeme. Takže si problém zjednodušíme a vystačíme si s množinami, které transfinitně rekurze celé proběhne, ale nebudeme po těchto množinách vyžadovat, aby pokryli celý svět transfinitně rekurze. Při tomto zjednodušení už poslední prvek, pokud existuje, nemusí mít svého následníka, prostě na něm rekurze skončí takže vyžadujeme, aby měli následníka všechny počáteční úseky, které nepokrývají celou množinu. Takovým počátečním úsekům budeme říkat vlastní. Množina, která splňuje tuto podmínku, se nazývá dobře uspořádanou množinou a jsou to přesně ty, přes které může přeběhnout transfinitní rekurze. Takže když chceme pomocí transfinitní rekurze sestorit velkou množinu, stačilo by sestrojit Dostatečně dlouhou, dobře uspořádanou množinu, na které transfinitní rekurze poběží. Ve zbytku tohoto dílu se podíváme na různé alternativní podmínky dobrého uspořádání. První věc. Místo na vlastní počáteční úseky se můžeme dívat na jejich doplňky, tedy na koncové úseky. V tomto pohledu odpovídá vlastní počáteční úsek nepráznému koncovému úseku. A následník počátečního úseku je přesně první prvek odpovídajícího koncového úseku. Takže množina je dobře uspořádaná právě tehdy, když každý její neprázdný koncový úsek má svůj první prvek. Další zajímavý pohled na věc je se ptát, co vlastně brání množinám, aby byly dobře uspořádané. Ukazuje se, že je to jediná věc. Nekonečná klesající posloupnost. V skutku, kdykoliv jsme schopni v množině najít nekonečnou klesající posloupnost, rozdělí nám posloupnost množinu na vlastní počáteční úsek a neprázdný koncový úsek, který nemá první prvek. A naopak, jakýkoliv neprázdný koncový úsek bez prvního prvku poskytuje dostatek prostoru pro nekonečnou klesající posloupnost. Absence prvního prvku zaručuje, že se v něm klesající posloupnost nemá jak zaseknout. Takže máme několik podmínek, jak určit, jestli je množina dobře uspořádaná, tedy jestli na ní můžeme spustit transfinitní rekurzy. Jedna možnost je projít všechny vlastní počáteční úseky a ověřit, že mají všechny svého následníka. To je jinými slovy totéž, jako projít všechny neprázdné koncové úseky a ověřit, že mají všechny svůj první prvek. A třetí varianta, jak určit, zda je množina dobře uspořádaná, je ověřit, že se v dané množině nenachází žádná nekonečná klesající posloupnost. Když byste si ale sami vyhledali definici dobrého uspořádání, pravděpodobně byste našli něco takového. Nejen každý koncový úsek, ale úplně každá neprázdná podmnožina musí mít nejmenší prvek. Tak si můžete sami zkusit to rozmyslet, že význam je pořád stejný. Není to až tak těžké. V dalším díle se podíváme na originální čísla a naučíme se s dobře uspořádanými množinami indexovat prvky jiných dobře uspořádaných množin. Na příště.